vítám vás u dalšího dílu z FIFA 16, jsem to společně s Ondrou. Adar! Darebáci. Je to tam vidět? Jo. Je to přesuň. Jsem ti můj. Na to můžeš sednout. Já si tam myslím, že by bylo lepší točit tou zadní kameru. Ono má mít megapixelu a blbě to zabere. Víš? Jo, takhle ty to vidíš, ale když to točíš tou druhou, tak ona má větší rozlišení, ono to je pak víc vidět, takhle neuvidíš nic, protože tohle tam má 2 megapixely nebo kolik. A už zabere. No, teď ale to můžeme vidět. Když pak kam jdeš? To fandí Real, tak dále, to fandí Barca, tak dále. A kdo chce tak kdo je rád, tak dá odběr, že točím. Že vlastně točím FIFA 16, to je rád, že točím FIFA 16 a tak dále. A jsem rád, že mě sleduje strašně. Kam jdeš? Jdeš na rok. To je logo, ty jsi měl štěstí teďka. Já jsem zapomněl, že jsem Barca. Jak je to mohl dát? Počkej, to jsem já? No. To hrajem na moji branku. No. Který jsem já? Ty jsi Real. Ten bílej? No. Aha, já celou dobu mám pocit, že hraju s těma tmavejma. No tak to je... Ty logo. Si myslel... Nechoď, už to má brankář. Nevím, ty hráči prostě chodí někam, kam nechci, protože oni ví, že můžou mít míč. Krásně Dani Alves. Suarez. Offside. Co, chceš něco pomoct? Mami, Mám benzín, když tak. Mami, pozdrav do videa. Pozdrav do videa. Jak toho? Super. To já sedím v pohodě, neboj. What? Rakitic. Messi. Leo Messi. On to si z něj udělá škurku. Krásná. Krásně jsem si... Máte výmysly za ty slova, proč jsi mi dělala špůrku, já to pizza. Já jdu nabízet bundu, nechceš zimní, takhle, takovouhle přes hlavu na běžky. Já. No. Já mám 5 zimních bund a bojím se je všechny vyhodit. Tak já. Dobře si, nějaká plička si uděláme. Very good. Já furt si myslím, že jsem Real a já jsem vlastně Barca. No. Taky si myslím, že jsem Barca, že jo? Vole, tohle byste mě mohli zítra vzít. To je susak. To za chvíli bude potřebovat. Jo. A já ho tady, já se s ním se uvidíme. Jo, Jo, lidi, já to teď nevezmu, mě je to jedno. Jo, já to pak brnknu, že já si ho řeknu. Messi! Pak dá aj... To je do počátku. No, to je do počátku. Ale jasně, dělej to teď na není PlayStationu. že se pak dá odepnout po tohle. Že mu nohy nechtějí boty. Jo, Že určitě. Nemá rád takhle ze strany, párči. připneš si do kočárku, zapneš to, na ty děti koukají Pepi. A ne, že tam je tenhle ten spodek. Víš, Jo, jako, jo. že mi v botách už třeba nevím. Lidi, já to tady Ale já jsem ho taky střílím. No, nebo tam je jenom video, nebo i zvuk? Zvuk? I zvuk? Tak to tam budu slyšet teďka celou dobu. To nevadí, pojď známá na YouTube. No. Stárečkama pro děti. Mami, staraj se youtuberkou, mami, staraj se youtuberkou. Evropolíchej. Hele,
už jsem se zlepšil, 47, 53, ale. Krásně, No. no? Legraci. To je zápas, kámo. Káš, kámo, ty máš tělo 30, tělo 33 držení. Střelej na branku, jo? Kdo vede? Ježiši, ty máš ale dáš si ze mě legraci. Co? Je to míš Messi! A minula jsem ti dal. What? O prázdninách jsou tyhle věci o prázdninách jsou tyhle věci dovolené, protože to jsou výjimky o prázdninách. Živný, ale ty byl vystřílet. Pojď Lajna. A Neymara. Hej, máme. Johnny Alba. Já se ještě potom válím pěkně, vej. Ne, to vůbec nevadí, prosím tě. Jedu. Neymar. Tady takovou fashion, ale tady na podzim. Co? Já to mám takovýhle obrovský bůdy, jako, Já toho mám strašně moc. který nikdo to, panský, jako. Mohl se dělat krásný gól, ale ne. Nedal jsi? No, nedal. Ať se dívej. Nedáš, dostaneš. Kámo, ať ti to hodím do branky, jo? Je, hele, a tohle je taky. Ne. To je na kočárek, na organizér, až bude třeba mít lahvičku, až bude to s ní zeskovat. Ježiši, ne. Kámo, jestli řekneš, že to hodí z branky do gól. To fakt hodil. Suarez. Nemůžu, ty jsi tam v offsideu. No vidíš. A je. Suarez. Krásný soupeř a to máš gól! No vidíš, 2-0. Suarez. Tak dnes, tak prostě jak Ronaldo. Krásně Suarez. Jo. Dobrý. Velký delay. Tu jo. Beradě dal gol Suarez. Další Dávaj. bundlo. Říkal, že mám bazar. Teďka mi říkal tady jeden prázdný, který je na ročku. Halo. Skříní. Maria. My máme dvě skříně, jako máme já s ženou a druhou váto. No já vím, že teďka Jsem to hodíš do autu. jsem jako první náhradnice za jen manželku, nebo si vybírá, A je to špatně. a teďka to neotevře miláčku tam takhle, když ji ukázeš. Pardon. Hned jo, jdu. A to, a on si jako já jsem u sobě teďka stoupila na první pozici, když jsem vždycky vyhledává, kdyby nám to si něco stalo. A v době jako to, aby se lidi postaravali rodinu. Tak jsem šla dělat to. Když jsme zladili dovolenou společně, víš, tak mě volal. Hele, kdyby byli drby po baráku, tak to je. Člověk mě volal, co se to děje. Že s tebou jedu na dovolenou. Říkám, tam si nevšimli koupálky, tam platíme, že to tam. Tak si říkám, že si jdem užívat spolu, víš. Zazajistý prachy. Říkám, takhle jde 5 rodin víc za to. Mami! Ano. A to asi klesnu, víš, abych měla moc skříní. Kámo, ty máš 41 držený míče při druhém poločase a já mám 52 držený míče. To se pohoršil trošku, hej? No trošku. Ježiši, mě za chvilku jdou hráči. Střídej si někoho. Ne. Tak jo. Pedro. Prohrává, jak bude to na YouTube. A už jsem připravený. Taky. Ježiši. Ne, musím ti doma posnám teď konflikt. Když se nám do autu, tak vlastně se nám střídají už hráči, takže máme to, jo, už se nám střídají. Jsem střídal Pedra, jo? Ty střídáš, ty stříčka si. Nevadí. Takže Pepeho by se hodil tak. Pojď. Dobře. Sorry, Pauli. Na červenou.
Přitom to se taky nestalo, že jsem to udělal nějak 2. 41 metrů gól, jo, tak jsem se měl na skláně, ne? Rychle, 2 góly si musím dát. Jsou 1 gól, šup. Víš proč? Penalty, lidi, jak chtěj. Lidi, chcete penalty? Jo, chtěj. Dělej. Jo. Já jsem strašně rád, že jsem si dal vlastně nějaký, protože já jsem totiž strašně rád penalty. Teď nech prostě už jako mít míč, protože začít čekat a potom jako už bylo penalty. Jo. Teď to byl. Penalty. Lidi, jsou tu penalty. Máš 9 střel. To jsi ty, vej. Jo. Tak pojď, bejku. Ty kráso, tohleto. Ty kráso, to se nedá. Mami. No. Pozdrav, nedá. Tohle. Chceš si klikat tohle? Jsem tohle? Musíš. Jak jsem jí byl rád. Kámo, to nedáš. Ronaldo. Myslím, že jich proč jsem to dal, protože jsem neměl zelenou. To bylo střela. No, veď. Prda jak zdělá. Krásu. Pepi. Co? No, a to mě úplně jsme dělali. Leo Messi, konec a vyhrál jsem. Nevyhrál, koukej, to chytím. Teď já to dám takhle. Ježiši, já si dělám jen tohle. Si to dáš, ty vole. Když to dáš, tak Jo. Rakitic. Nikdo nebude dávat lajky na YouTube, když tam budeš No. slova. Když ty taky nenechám koukat. Už jsi to chytil. Tak děláme s Rodriguez, jo? Když si to dáš, tak si vyhrál. Ale už to zase vrní, že jo? No. Nesmíš dlouho držet. Potom dáváš strašně velký. Jo. Jsem byla já teď. Poslední, až si to chytím, tak jsem vyhrál, když si to dáš, tak si vyhrál. Kdo? Klaus. Jordi Alba, jestli to dám, tak jsem vyhrál. Pojď, a nebo. Ježiši, to je ta potrava tady. Je to první. Jo, to tam máte vyplán. Nedošlo dlouho. Ježiši, proč to nedává? Konec. Pojď. Bravo. Ty se ještě první hustí. Ježiši, ty máš... Ty jsi to vyhlíl. Čau. Dobře. Krásně jsi to dal do dřevna. Ty seš princezna. Vyhrál to Onda. Haha. Já jsem vyhrál trestné střílení. Dobře ty. Chudák Messi. Tohle může být konec, ještě mi dát čus.